Dobrý den. V rámci plánované objížďky na silnici silnice 2/385 mezi Čebínem a odbočkou na Sentice u obce Hradčany v roce 2015 se připravují už v současné době objízdné trasy. Jihomoravský kraj na tyto úpravy vyčlenil prostředky. Současně tím dojde i k zlepšení u silnic třetí třídy mezi odbočkou ze silnice ze Sentic k Chučicím, vedoucí kolem bývalého statku v Čebíně do obce Čebín. Nedávno zde proběhlo zpevnění silnic a položení nového povrchu, ale nyní probíhá navážení zeminou a drobným kamenivem pro její celkové rozšíření. To proto, že se předpokládá vedení jednoho směru objížďky pro veškerý dopravní provoz Tišnova do Kuřimi právě tudy. Takže zde budou jezdit kamiony i autobusy. Současně s tím bylo již provedeno vyspravení prasklin a výtluku na silnici vedoucí z Hradčan do Drásova kolem rozvodných v Čebíně a po zalepení velkých děr byl položen nový souvislý pás živičné směsi na celou šíři vozovky.